Mám nadělaný v gatích! Bacha na prdra! To jsme dali si sami. To je dvě původně. Takže to tam bylo tam líteli vrátky. Máme problém. Jsem zjistil jednou, že kdyby... Natáčíš. Začneme mlčet. Vypovědej. Že ty demorkery se zapřáhnou prdelí, nechá se tahnout, ten vlastně ta se nechá tahnout a na brzdu je lepší, když ho tahnáš jako... Pro... Má lepší záběr, no. Je to povolený v tom samozřejmě. Co je kouze nějaký ten stojan, tak na tu Ten tlačák se mi líbí, ten nemá chybu. Burňa na těch letících jim to prostá. Dobrý.